vítám u nového videa. Toto video je taky speciální, je to challenge, je to s mým bratrem a budeme to natáčet tak, že kdo vypije nejrychleji energický nápoj, tak ten zvítězí. Takže jdi na to. Takže na 3. 1, 2, 3. Winner. Mě ještě zbylo, takže gratuluju. Vyhrál si, takže toto video by bylo vše a těšte se na další video s mým bratrem. Takže čus.